živě ze zákulisí. Píše se rok 2009. Jmenuji se strýček Standa. Je mi již 98 let a pocházím z zvané krajiny u 3 ků. Jo, tak to bude. Podle tam to. Jo, to víte. Jo. Jo, to víte. Jo. Pardon. Takže pocházím, to je jedno, nový poznatek. Tyto brýle jsou velmi super. Pochází z nového designu kosmického tažení na tažení. Kosmické brýle jsou velmi výborné. Ve válce se dají dobře užít. Já jsem válku již zažil, takže vím, jaké to obnášelo situace. Tyto neprůstřelné brýle jsou složeny z velmi praktických tlustých skel neprůstřelných. Jsou velmi praktické i v domácích pracích. Když zametáte, nelítá vám prach do očí. Jsou také velmi dobré, když si můžete třeba promnout oko. Ano. Dále můžu také říct, že tento prostředek je velmi dobrý třeba na uchycení much na mucholavce v brýlích. Je neviditelná. Další nápady podle strýčka Standy budou v příštím díle, pokud nějaký bude. Pardon. Toto video není vhodné pro děti a mladistvé. Takže doufám, že jste se na to vy děti a mladiství nedívali. Upozornění by mělo proběhnout dřív, než video začne. Takže jste si doufám všimli. Jsou tu nevhodné záběry, třeba jako šťourání se v oku. Můžu vám i ukázat záběry, jak se spí v českých domácnostech, když už jste přepracovaní a nemáte co na práci. Takže jste viděli sami. Ale jelikož tohle byla reklama na super neprůstřelné brýle kosmické, tak vám mohu nabídnout další brýle. Jsou úplně to samé. Jak vidíte, jsou velmi odolné proti nárazu, sklíčka velmi pevné, ano, vidíte sami. No, takže si zakupte a budete s nimi velmi spokojení. Opravdu nejsou moc drahé. Jsou kvalitní, takže můžou mít trochu větší náklady. Ale opravdu jsou docela levné. Když si jich koupíte 5, tak vám můžeme dát 6. zdarma. Takže brýle stojí chvilka napětí, pozor, pouhých 5 000 korun. Na to si vydělá každý člověk. Když říkám, jsou skoro zadarmo. Tak neváhejte a kupte si naše super kosmické odolné brýle s tlustými sklíčky za pouhých 5 000 korun. V přepočtu je to přesně 4 999 korun. Ale to nevadí, ta koruna se vždy hodí pro nás. Koruna poputuje do naší nadace. Tak děkujeme a příště uvidíte další pokračování nových reklam na super věci. Takže neváhej a kupuj. Příští díl uvidíte příště.